si myslím, že situaci určitě není možno bagatelizovat a my to určitě neděláme. My se velmi vážně zabýváme prognózami, které se týkají České republiky. Dejte ten odběr, hele, já vás vidím. To není úplně slušný. Nejedná se o restauraci, můžete se o tom přesvědčit. Zavřete ty dveře, do píč, tady vole jsem ve cvokárně nebo co, kurva. Za což se omlouvám. Odkud jste k nám přijel? Vážení spoluobčané, vážené dámy, vážení pánové. Stojím tady jako člověk, který vypadá, že pije víno. Tohle všechno působí lacině, nedůvěryhodně. Kouká na mě, ty vole, jak pětikilovej datel, ty vole. Z tohle mi bude svítit hovno, až přijedu domů, ty vole, jako. A apeluji na vás, znovu vás prosím, abyste se, pokud to bude jen trochu možné, vyhýbali blízkým kontaktům s ostatními zákazníky a dodržovali hygienu rukou. Blíží se listopad, abychom si z toho mohli šoupnout čilitnírek. Okay. Radost ze mě nemáš, veď? Nečiní mi skutečně žádné potěšení. Není nám to příjemné. Ale prosím, věřte nám. Opravdu víme, co děláme a proč to děláme. Ale velký ho, chlapče. Why are we still here? Just to suffer. To asi vystřihnem, co? Dám ti jednu zlatou radu. Jestli s tím něco neuděláte, tak z toho v té televizi vylezete jako totální kokoti. Děkuju.